Jako pak už to po druhý projde, jo, když se to odstraní. Jo. Vlastně, no, tak ta první hláška už je taková... Já vím, ale tady v tomto případě, že když to pak následně spadne, tak to jako spíš bych přisuzoval tomu, že... Ne, říkám, ty frajeři nám to po obědvám jedu. Nakonec se to, vysí to tam, že? Když dolů. Čas? No ne, tak vysí, ale jo, teď to jsou tyhle ty... To jsou ty dvě, no. Ano, ano. Zvláštní je, že tahle taky nemá stavy, ale má řádky, jo? Jo. Tam se něco stalo a nestalo, ale tyhle ty dva, to jsou teďka ty naše dva. To jsou megality a došlo ke prostě vygeneruje to. Velká hlavičku. Velká hlavičku, ale neprovedou se ty běžnosti. Ty řádky, jo? A ty řádky ty by měly vzniknout z těch podtržitkových X do toho... No, ano, tam vlastně tento 43X je před příjem a on z toho má udělat normálně 43, jo? A ten předpříjem se tady dá, protože tady dochází ke kontrolám, jo, toho materiálu, tak už to chceme na stavu skladu, ale nikoliv použitelné a prostě to taky tam mít nějak, jo. Tak mrkneš na to, prosím tě, ještě? Dobře, no. Já už pomalu asi vyrazím, tak potom komunikovat mailem i na Janu Kuželu, i na mě, jo? Dobře, no, tak jo. Jo, tak zatím díky, jo? Ahoj.